vás u nového dílu. Od dneška je to 30. díl. Ano, a mám po vás připravený překvapení. A to o zajímavém vozu. A to 20, teda Škoda 28 TL. Takže mám k němu nějaký informace. 28 TL je třínápravový nízkopodlažní trolejbus vyráběný v letech 2008 až 2015 českou firmou Škoda Electric a s použitím karoserie od společnosti Solaris Bus Gcouch. Odborným typem trolejbusu se shodnou výbavou skříní je model Solaris Trolino 15, takže z názvu už vyplývá, že je to 15metrový trolejbus, což nebývá zvykem. Historie vozu. O výrobě nového typu trolejbusu Škoda rozhodla skutečnost, že zatímco někteří dopravci požadovali 15metrový třínápravový vůz, firma Irisbus Iveco do roku 2008. Výhradní dodavatel karoserií pro Škodu Electric rozhodla spolupracovat s polským výrobcem Solaris, který standardně produkuje autobusy Urbino 15 s délkou 15 metrů. Zajímavost. Vždycky to číslo na konci jsou metry, takže třeba i Solaris Urbino 12, 15, 18, 24 a tak. Tady který již má s dodávkami svých karoserií pro trolejbusy zkušenosti vis Solaris Trolino 15. Provoz. Provozuje se ve 3 městech, a to Pardubice, Teplice a Ústí nad Labem. Takže jako první byly trolejbusy 28 TL dodány do Pardubic. Dopravní podnik města Pardubic, ve zkratce DPMP, jo, říkám to správně, objednal celkem 8 těchto vozů. Přičemž do konce roku 2008 byly dodány 4 trolejbusy Škoda 28 TL. Zbývající 4 vozidla měly být dodány v průběhu roku 2009. Cena jednoho vozu byla nižší než 11 milionů korun. Tohle je hodně. A
Jdeme dál. První trolejbus 28TR dorazil do Pardubic 20. října 2008. Po úpravě exteriéru a obdržení evidenčního čísla 400 vyrazil 22. října na první zkušební jízdy v pardubické trolejbusové síti. Již 25. října 2008 byl trolejbus 28TR poprvé zařazen do zkušebního provozu s cestujícími. Následující vozy, jejíž finální montáž a první zkušební jízdy proběhly v Ostravě. Taky nevím, proč v Ostravě, když Škodovka je v Plzni. Nechápu. Jdeme dál. První byl zkompletován v Plzni. Asi plzeňské tratě nemáme moc klikatější nebo co jako v Ostravě. Asi v Ostravě to tam mají živější než v Plzni. Dorazili do dopravního podniku pozstupně od 3. do 5. prosince. Pozadí 401, 403 a 402. Dne 15. prosince 2008 se uskutečnilo jejich slavnostní předání, při kterém všechny 4 nové vozy obdržely jména vítězů Velké pardubické z 19. století. Tak je zajímavý. Další 2 trolejbusy s číslem 404 a 405 byly z Pardubic dodány v prosinci 2009. V letech 2011 až 2012 vyrobila Škoda Electric pro DPMP, taky zajímavý, další 4 vozy typu 28TR, které byly spolufinancované z evropských fondů EOP. První 2 vozy byly dodány v září 2011. Další 2 vozy v září 2012. V letech 2009 až 2011 zakoupilo 6 trolejbusů Škoda 28TR pro město Teplice. 7. vůz stejného typu byl dodán roku 2015, to je trochu pozdě. Na konci roku 2011 2 vozy 28TR dodány dopravnímu podniku města Ústí nad Labem, na které v letech 2014 a 2015 navázala
dodávka dalších 16 trolejbusů. Tohle bylo o 28 TE všechno a teďka vám řeknu, jak jsem přišel na to, jak jako jezdí. Nebo spíš, já jsem je jako objevil, protože já jsem četl knížku jménem 85 let trolejbusů Škoda v Plzni a tam jsem se dočet i o těch nerealizovaných trolejbusů, i o těch, který jsem dosud neznal. Takže 28 TE jsem objevil z té knížky. Nejdřív jsem si říkal, to musí být nějaká blbost, ale nebyla. A tím, že jsem 15metrový trolejbusy nikde tady v Plzni neviděl, ani možná v jiných městech, tak mi to přišel jako zajímavý vůz, o kterém bych natočil video. A potom teda to bude asi ode mě všechno. A jo, ještě jsem zapomněl na jednu věc. Dejte like a odběr a zatím čau.